Chce hrozný, ale stand up nelíbí. Jo. Já jsem taky takový, že to mi čeká, na ten turnaj. Jak jako trošku. To taky to, je už hraju, lepší už hraju. Jsem jak zlob tady super. Jak se to hodí rovit mín, a teď jsem tady se. Jak to ukazuje? Nepříjemné na čáru. Pěkný show, že mám to. Je to bývají na centru, dozadu. Je, škoda. Ne, škoda. Já, to je pořádný čas. Hm, není příjemné hrát třeba s takovým kuchem, že? Se to líbá na ten čas, ale... Jo, jezdí to. No jo, to se to byl krásný bod, ne? To tak je. To pak asi vypomůže, jak si měl všechno. Výborně, ne? Teď kdyby to vyšlo, si mohl, že jsem to udělal ráno, ne? Někdy to tady stáhnu, všechno tam. Škoda, kdyby nebyl. Možná ještě nevyšlo. Takže vlastně tím určitě, už tady jdete vidět, že vidíte ty hráče světové? Jo, určitě.
A nohy rychle. Vydělají prostě nějaký... Celkově pojď, celkově. 8-4. Bude si 500. Bude tam ten na to, ale on drží na nula. Co je to? Krásně. Já jsem si. Tak neporání uši, neporání. Je to nějaký takový super. Viděl jste, jak jdu napadal? Je to pětě natočil? Do toho porandu? Takový jo. To chceš teď. Nevidíme, ty porání, už jste se ty porání, ty vole, Thank you.